Ahoj všichni, já vás vítám u tohohle vlogu a dneska máme neděli 6.6. úplně nádherný datum. A co pak to tu děláme? No Lexičku, řekni mi, co pak to tu děláme? Ťap ťap děláš, hřebíka má, to je skvělý, ale to asi není to, co děláme jako za výtvor. Tak Marťo. Bazén. Taky čekáte jako já marně na ten den, kdy přestane odpovídat jedním slovem. Každopádně tedy bude to bazének pro Lexika. Samozřejmě to není jen tak. U rydlíků se nemůže prostě bazének jen tak položit na trávu. To prostě musí mít podloží a Lexa bude mít i stupínek. Že ano? Ten Lexa ti tam ten hřebík asi zapích. Pracuješ, Lexiku? Pracuji, Zlatičko? Envuše se tady válí. To ona ráda. Prosím tě, zmíči, nechy. Zmíka už je skoro stejně to tlustá jako Envička. Teprve teď mi přijde, že ta kastrace teprve za jako má účinek, trošku mi přijde, se vyklidnila, ale jako dost jako stloustla. Ale tak jako najednou. Dneska máme 7.6., což je pondělí, a já jedu na očkování. Druhou dávku a přejede mě auto. Berem sebou i psy. My už takhle třeba jedeme jenom někam kousíček, tak bereme psy sebou, aby tam nebyly zbytečně. A hlavně jsme nemuseli, vždycky musíme trošku tam jako poklidit, aby něco neroztahali a tak. Tak když jedeme takhle vždycky jenom na chviličku, tak je jednodušší je vzít sebou. A samozřejmě Lexu, to je jasné. Tak jsem píchnutá, musela jsem tam docela dlouho čekat, bylo tam hodně lidí. A dostala jsem certifikát, ale můžu si ho samozřejmě stáhnout i do mobilu, ale říkala jsem si lepší dvojí jištění. A kde máme toho čtvrtýho psa? Tady. Alexi! No pověz! Babo! Krásnej rokopůl, miločku. Nezapichují. Ty! Tady! Já si počkám, třeba dostanu taky bábovku. Tady, hele, takový ukroj. Budu dělat, že tady nejsem, to mi určitě daj. Hrajíš. No, zkus se nezapíchnout, jo? Nefunguje to. Prosím tě. Dobrý. To máš taky různé bolesti. Mě ho schodili. My se vydali se psema ven, aby se proběhli, ale vždycky musíme jít až k večeru, protože už je kolik, asi 6, protože jinak je hrozný vetr. Já jsem rád, že mi konečně někdo udělal aspoň nějaké krevní testy. Martin tady takhle vytunil tu schránku, aby jako všichni to pochopili, a nepochopili to, máme leták. Už třetí. No. Umřela nám skalára. A já jsem si všimla, že se ráno držela tady dole. Chudinka. Covid. Už jde i na ryby. Nemůžeš točit mrtvou rybu. Proč ne? Chci říct něco dojemného nebo tak? Co ne? Byla si velmi hezká. Krásně si plavala. Nechtějí ti země lehká. Okay, já jsem říkala, nechtějí země lehká, ne záchod. Myslíš, že ji budu jako někde kopat toho vrtu, pohřbít. Chodinka, mě to přijde takový drastický tohleto. Navíc si nemyslím, že to je ekologické. Tam ještě jedna, malá. Hezky si plavala, byla si fajn rybou, nechtějí ti země lehká. Envička si myslela, že ji dostane ke svačince. Tak já jsem právě přijela. Jela jsem se projet na koloběžce. A myslela jsem si, že pojedu jenom kousek a nakonec jsem něco ujela.
Tam mají sušený plíce, už jste si nemysleli, že, že jí mlíko. Chutná jim to. A teď dej zase Eloice a Rouši, ty po Arouši! A my grillujeme. Pojďte se, co nám Martin nandal. Tak zas ní jedno. Ale jestli já s ním dvě. Ham, jdem na to, to víš, jo. A dneska máme středu 9. Ham, ty chceš buchtu. Tak si běž zjít. A my jsme byli dneska ráno s Lexikem u dětský doktorky a byli jsme na 18-měsíční prohlídce. S tím, že všechno je teda jakože tajk, rovnou ho i naočkovala, což jsem se jako divila, protože my máme to Bexero proti meningokoku a ještě mu dávala Nimerix, který se musí jakoby aplikovat do 2 let, aby to platila ta pojišťovna. Tak to máme. No a teďko máme komplet všechna očkování a půjde až někdy, půjde až někdy v 5 letech, to byl Martin. Martine, proč pak tady chodíš s tou žárovkou? Bych lépe viděl. Aha, je tady tma, viď? No, jsem to nedořekla, takže jsem ráda, že je všechno dobrý. Ještě raz teda, já vím, že úplně zdravotní stav není ideální teda říkat jako bublifuk máš, no. Že není úplně ideální jako říkat jako zdravotní stav dítěte, co až jednou mi řekne, matko, ty jsi to řekla veřejně. Ale paní doktorka nám jako řekla, že máme, nebo Lexa, že má kluský varle a jako že mu jedno furt jako ujíždí a já nevím, já jsem asi blbá, jo, ale mně přijde, že ho jako má jako v šourku pořád. Já teda nejsem expert na šourky, jo, ale přijde mi, že jako tam žádný problém jako není. No, tak nevím. Tak. A každopádně jsme teda objednaný na urologii až v září. Tak mu to zkontrolujou, že jo? Jo. Nic by nemělo být tabu. Měli bychom se naučit mluvit o všem, o menstruaci, o šourkách a tak. Takže doufám, že ti to nebude vadit, až ti bude 15 třeba. A jsem v Hradu. Už jsem dojela. Já vím, nic moc, ale tak pro začátek to stačí, ne? Pak nám to přišlo, Lexiku. Jsem si říkala, že bych jako překvapila Martina, že to jako sestavím. On jel ještě do Hornbachu pro něco. Ale nevím, jestli to dám. Co myslíte? Já jsem taková hrozně jako na tohle... Lexičku, neházej to všude. Já jsem na tohle taková jako strašně nešikovná, jo? Takže... Tutu. Já věděla, že se do toho nemám pouštět. Jsem to jako sestavila, jo. Ale zbyly mi 4 ty tyčky, že jo, na další ty stěny. A ty mi jako nejdou dohromady. Jakože tohle se má spojit takhle. A to jako nejde, tam to jako šlo. A tady to nejde. Já jsem jednou skládala stůl z IKEA, jo. A dopadlo to tak, že nešly otvírat šuplíky. Prostě jsem to jako složila, dala jsem to tam a pak už ty šuplíky prostě jako nešly otevřít, takže se to zase muselo celý jako rozebrat. A od té doby se do ničeho nepouštím, protože já prostě na tohle vůbec, já jsem strašně levá prostě na ty ruce a komu prostě není z hůry dáno, tak tomu to nejde. No a tak jsem se jako říká, že teda toho Martina překvapím, no tak to jako překvapím ho každopádně. Přišel hrdina. Zachránil to. Ono totiž, každá ta tyč měla jakoby ňufku a nic. A některý měli 2 ňufky, jo? A mě bylo divný, proč 6 je bez ňufek a jenom 2 mají ňufky na obou stranách. No a ono to tam bylo zapadlý, že ono, Pavlínu, nenapadlo se do toho podívat, víte, tyhle ty ňufky. Ježišmarja, jsem to zase rozbila. No a ještě vám musím říct, než to Martin složí, že tady máme zmíčí doupě. Jsou tady zmije. Vidíte ji? Zmíčí doupě! No, která? Rychle. Eloj, Enva. Ha, ha, ha.
Máme to. Martin, tam něco vytvořil na zahradě. A nasunout. Ještě. Ještě tak, super. Si tady udělali ty, jak se to jmenuje? Co? Ten spodek. Pod misky. Oho. Si dali oběd, Lexa se prospal, spal skoro 2 hodiny. Jo, skoro 2 spal. A jedem na prochajdu. A vzhledem k našim čepicím máme nová jména. Lexa je pirát. Já jsem mlynář a Martin je farmář. Pojď, Lexi! Tak jsme sem dorazili a tady taková obří louže. Tak skrz to nejdem, tak zkusíme jinou cestu. Lexa chtěl na chvíli do vozíku. Martin tam otužuje psy. Otužuje. Bože. A my se jdem podívat nahoru na ptačí vyhlídku. Tak lezem. Lezeš? Proč se to teda jmenuje ptačí vyhlídka, nevím. Kuk, děláš? Ale je tam veliká dí. Lexa potřeboval nutně do vody. Lexiku. Kam až ty plaveš, ty zmíčí jedno? Eloj, poplav zpátky. No pojď. Elojko. Eloj, pojď tady, za náma. Na plavců. Teď zas Arouš. Teď ty taky, aspoň kotníky. Ona takhle není úplně moc to. Se ráda nemáčí. Šup ještě, pořádně se schlát, ti není horko. No, to je všechno, jo. Ko? A bohužel tady nám to končí. Musíme zase zpátky. No to tady vede podél tratě. Tudy jezdím do Prahy? Jo. Ale pak pojedeme v Prahy. Pojď, Arouši. Je to studený, já nechci se tam koupat. Já chci ven. Psi máme naložený. Lexa má bábovku a fičíme. My jak jsme nacpaný, tak my jsme ještě jeli do obchodu a jako trošku se nám to sem nevejde, tak to máme jako tady, jo. Martin nakoupil pití, pač budeme pozítří grilovat. Tak tady máme pití a ještě lusky, já mám moc ráda lusky. A taky mám moc ráda melon, ten je tady, melon, no, to miluju v létě. A ještě jahody pro Lexika, on teď má hrozně rád jahody, když teď jdem baští. A džus pro Lexu, aby měl, pač ten má taky rád, vždycky po obědě vypije a moc věcí. Arouši! Arouši! Jsme se vydali do studénky, pustili jsme psy na loukách, aby se proběhli. A Martinovi rodiče si koupili výřivku. Tak ji půjdeme zkusit, ale ono se tak zatáhlo. Tak snad než tam dojdem, tak nebude pršet. Kde tě mám? Tady?
mi to tryská. Bojíš? Neboj. A teď ti poštát. A já toto nemůžu. Zase bylo pusu pěny. Já jsem chtěl původně strašně pomalu. Tak jsem dneska místo koloběžky vyjela na kole a vzala jsem s sebou Lexu. A musím říct, že jsem jako si říkala, že po těch třech dnech na kolobce, že na tom kole si jako trošku odpočinu. Ano, má nějak funím víc než na té koloběžce, protože ten vozík je poměrně těžký. Tak člověk musí jako hodně šlapat. Máme praporek, ale my jedeme hlavně po cyklostezce. Jenom kousek jsme jeli po silnici. Já nerada tak jezdím s tím vozíkem po silnici. No tak fičím. Tak jsme měli pauzu na pití. Víš, Lexi, která může... No, vrať to tam do dírky, jo? Lexik pije teda i za jízdy, vždycky tam, no. Trošku blbě, ale to neva. No tak, tak právě ne, máš to tam špatně. To je bordel, že? Tady je všude hrozný bordel v té ostrově. Lexa dostal od tety sestry do kolečko, že jo? Ko? Radu. Pozdravte ho Laňovi. Takový tichý pozdrav. Mám nové miminko. Mapy! Vysypáváš, že jo, pořád. Já jsem prej neinformovala do vlogu, že se jim narodil chlapec. No, říkali mi to tam lidi, že jsem neinformovala, jestli jste holčička nebo kluk. Tak se musíš představit, řekni, já jsem Maty Holaň. Nejmladší z Holaňů. Tak. A čuráme. Co to tady děláš? Planeto. Já ti to dám. Tak mi, dáš mi to? Tyčku. Normálně si takhle vylezla a tam si to sebrala. Tak, my jsme pogrilovali. Toto tady musím trošku poklidit, ten bordýlek. No, půjdu koukat na telku, Lexa se uspává a dostříhám tenhle ten vlog, aby vám to mohlo vyjít zítra. A rozloučím se s váma, no a uvidíme se zase příští týden. Tak pa, pa, pa.